Dobré odpoledne, tohle je obchod tří kontraktů na akci Google, kdy podle oranžové bullish trendliny obchoduju, spekuluju na long. Chci koupit call opci 14.30 s expirací 2. června a spekuluju, že to půjde long přes trendlinu směrem nahoru. Jsem vyplněn, mám, trh se pokouší prorazit horizontálu a sleduju, jestli to dokáže. Ta oranžová bullish trendline je podporující a chci to mít jako více agresivní obchod, čili pokud dosáhne prvního targetu, což je minulý high swing, právě jsem u něj, před třemi svíci, tak prodám jeden kus, abych měl případně kvůli break even. Je to kvůli psychice, abych věděl, že nějaký zisk mám a nějaký si prostě odnesu domů, nebo kdyby náhodou trh propadl, tak abych neměl ztrátu ze tří kontraktů, ale pouze ze dvou, a to ještě částečně. Je to velmi dobré pro psychiku. Prodávám za 590, mám 37 realizovaných profit a mám pouze dva kontrakty. Průměrná cena nákupu je za 551 dolarů na jeden kontrakt, čili nějakých 1102-103. Trh jde dolů, já to nechám více agresivní a sleduju, jestli se zarazí o některý nižší support, což je ta bílá trendlina, o které se právě stopnul. A ta oranžová bullish byla jenom v případě, že by trh byl příliš agresivní, tím pádem by to byl obrovský zisk. Takhle je více čopový, čili více do strany, a já se dávám větší pozor a budu chtít při případném longu prodat netka druhý kontrakt, protože vidím, že trh nemá úplně takovouhle sílu. Čili to si můžu zrušit už od oranžovou trendlinu a připravit se na prodej druhého kontraktu. Google je trošku specifický, protože byl čopový celý asi měsíc, takže může vyrazit směrem nahoru nebo být čopový dál. Prodávám druhý kontrakt za větší zisk. Zkoušel jsem za ask cenu, podařilo se mi za middle cenu. Občas je to dobré vyzkoušet. Mám realizovaný profit 305 dolarů a ještě je to veselější. Nachystám si prodej třetího kontraktu. Ještě nebudu klikat, ale čekám, jestli trh přesto vyrazí směrem nahoru nebo ne. Mohu si pomoci, když si zvětším tenhle ten graf, tak vím, že trh obchoduje v kanále, takže si najdu poslední kanál, to znamená, udělám si kanál z bodu ABCD, což všichni, kteří se mnou, víte, co to znamená, a sleduju na target nějakých 14.33. Zároveň si určím minulý high, což je ta vodorovná trendlina. Pokud by se dostal pod ní, tak bych vyprodal jako break-even. Trh se zatím odráží, ale ještě nemám vyhráno. A sleduju, pokud by se měl dostat pod ní, tak že bych prodal. Trh se dostává, takže není na co čekat a zkouším prodat. Nevrací se zpátky, zkouším první middle cenu, nejde, až ta druhá middle cena jde. Čili i Google se dá prodat pěkně za middle cenu a nemusí to být za bid ask. Tady to vidíte v přímém přenosu. Vím, že celkový profit, jo, tady ještě zhrnutí z trade logů, koupil jsem za 550 a vyprodal jsem za 590, 820 a 690 na třech kontraktech, tedy celkový zisk je zhruba 443 dolarů s velmi malým riskem. Pěkný den.